No, řekněme, že mi dělalo potěšení držet je od sebe, aby se nepovraždili, dokud jsou ve třídě moje otisky prstů. Ahoj, Vlasto Novotna. Nová škola není tak špatná, jak jsem si myslela. Pak jsme se zastavili a já, celá šťastná, jsem se kolem něho nějak ovinula a on mi začal tykat. Řekl, miluji tě, moje vinájevo. Slezte z toho stromta, Marianu, vidím vás. A jaký řadící algoritmus máme použít? Přestaňte plácat hlouposti a zařaďte se. Aha, takže asi insert sort. Snažíte se mi vyvolat mentální anorexii? Správná odpověď je, že krásnější jste ještě neviděli a ta fialová mi báječně sluší. Tak, co říkáte na moje vlasy? Dneska žená příroda, vždyť je to smeková monokultura. Proč jste na mě taková protivná? Souhlasím, ale některým lidem není pomoci. Věděli jste, že mají 4 žaludky? Tak jděte nějakou najít. Já jsem jen hologram. To nejde. Inteligence je abstraktní pojem, na ucpání je potřeba něco fyzického. S touto znalostí se budu od zítřka živit proměňováním skla v diamanty. Ostra žije ve vlastním egocentrickém světě a její názor rozhodně není relevantnější než průzkum ministerstva sociologie. A co taková oslí důstojnost? Bububuvr. Jáček je chytej osel, to si jen ostatní myslí, že oslové jsou hloupí. Bububuvr. Můžeme být partneři v jiné alternativní realitě, existuje nekonečně mnoho alternativních vesmírů. Bububuvr. Jsem lesba. Za trochu tepla, v malé temné posteli, chtěla bych dát vše, co jako víte vata zavírá. Jmenuji se Moje vina Eva. Vánoce musí být kouzelné, když přimějí lidi považovat je za svátky lásky a klidu, jsou se ve skutečnosti svátky stresu a zkažených žaludků. Antaniel, mohu vám nabídnout něco o přátelích elfů? Ach, přála bych si, abych se mohla uložit k zimnímu spánku a probudit se až o letních prázdninách. Dobrý způsob, jak si vyvrtnout kotník, ale znám účinnější, například kladivo. Byla jsem pak nešťastná, protože jsem toužila po něčem, čeho jsem nemohla dosáhnout a bránil mi to vidět možností, jak být šťastná taková, jaká jsem. Zastávka Louka Republiky, příští zastávka Podolská serpentína. Zastávka je na znamení. Vždyť život bez pocitu by nebyl život, uvědomte si to prosím vás. Jděte si zabíjet a způsobovat rakovinu plic jinam. Doma se musím podívat, zda dendrofilie patří k popsaným deviacím sexuální orientace. Však času ten horší je člověk, jenž beru železnou v těchto krajích na tvou slávy ještě ji chopil. Tak všichni šťastní říkáte, ale to není jen tak, to se musí zorganizovat. Ukázala jste spolužákům, že je správné nad věcmi přemýšlet a mít na ně vlastní názor, že věci nemusí být v jádru takové, jaké se zdají, a že i pod ošklivou skořápkou se může skrývat dobrá vůle. Ne, určitě ne. Budu vás mít ráda takovou, jaká jste. Děkuji. Nashledanou.
fascinující. Sestro, napromíňte se, neříká, není zač. Ale slunce přece nebylo za hradbami světa, křížovalo nižší oblasti Ilmenu, takže buď měl halucinace, nebo to byl optický klam, která možnost je podle vás pravděpodobnější. O čem vlastně je ten státek? Přátelství je mezilidský vztah spojující osoby, které se zajímají jedna o druhou, alespoň trochu se chápou, věří si a jsou k sobě upřímné a ohleduplné. Dokáží si pomoci v nouzi, nepomlouvají se, nic si nevyčítají ani nezávidí. Promiňte, ale neměla byste nážet do věcí, mohla byste se zranit. Dávám 200 korun, když si svléknete tričko. Ne, 500. Berete dlužní úpisy? Ne, co byste řekl tomu, že bychom spolu zašli na horký nápoj? Podle mě by se o sebe přátelé měli zajímat a alespoň trochu si rozumět, stačí trochu. Promiňte, ale vysvětlil by mi někdo, co je to explikace? Vysvětlení. Aha. Navíc člověk je v podstatě systém, na jehož vstupu je potrava a na výstupu výkaly. Nechápu, jak může mít někdo něco takového rád. Ale vzpomínky jim zůstaly a už jim zůstanou navždy. A takové je to pokaždé, když v životě přijdeme o něco krásného. Něco končí, ale život jde dál. Pravda nikdy nemusí dávat smysl. A Jan Novák řekl, že to nic není a řekl 333 příšerně příšerných příšer. Příšerně vřískalo přes 333 stříbených střech na 333 stříbených střelců s třem hlav střílících, 333 stříbenými střapci na 333 křivopřísežných křepelek. První věta knihy Lesů, vod a strání. Ve jménu života i radosti i krásy. Podle mě je jedno, co na těch količkách bude za obrázky, stačí mít na sobě něco neobvyklého a nápadného a lidé se na vás sletnou jako vosy a pak už jde jen o to vybrat si toho pravého. A že jsem nádherná a úžasná a skrytě mě obdivujete. Jo. Já nic, to ten talíř. Chtěla tě zabít, oči svítily červeně, musela jsem ji zlikvidovat, už ji nikdy neuvidíš. Polyptych tvoří girlandy, na zdech nad pletenci fresky a kválem kreslím hezky, nad architráv na zeď kartuš. Svět nedává žádný smysl a toto je můj způsob, jak se s tím vyrovnat. To by mě zajímalo, co včera pil. Třeba spíš něco šňupal. To si to nemohl bodnout do žíly jako normální narkomán? Chtěl bych zbalit nějakou dívku, co vy na to? Ano, já také. My jsme oblíbení, protože jsme úplně normální. Všichni nás mají rádi a nikdo se nám nesměje.